Ne. Cisterna? Asi jo, podle toho, jak jde pomalu. Jo, cisterna. Aby ho nezabili ty dveře, jak to mlátí. Co se tam mohlo stát, že to takhle blafne, člověče? Nevím. To no, to jo. Tady je cisterna. Tady jdou brzo. No, tam jedno je. Už má jednu napojenou, víš? Může být, by neměl čím stříkat, kdyby tam neměl cisternu. No, tak to je jasný. Hlavně to je převýšení, to musíme jde... Ten padl jak blázen. No. Nevím, kolik může být vysvětlý panelák, 25 metrů? No. Tam hoří jádro a tyhle ty sračky, no, to je nejhorší, co může být. No. Teď chudáci sousedí pod nimi a ty budou zatopený, že jo? Všichni, no. Si vím, že mě vytekl necelý dřez vody a bylo to o 2 patra níž. Jasně. Přitom to je docela nově dělaný panelák. No, není 30 let starý, akorát no, ale je no. nejhumí. No, jasně. No. Tady ten panelák je taky přes 30 let starý, co bych